Přestože hody v hruškách letos malinko ohrožovaly bouřky a průtrže mračen, předhodovnímu zpívání se nakonec všechny kalamity vyhnuly a návštěvníci si užili večer plný folkloru a zábavy. Dneska máme předhodovní zpívání v hruškách, které tradičně zahajuje celé hrušecké bartolomějské hody. Jaký je program? Program je víceméně taky tradiční, představují se tady různé mužské a ženské sbory z Podluží, ale taky z okolních regionů, to znamená například mužský i ženský sbor z Rakvic nebo třeba mužáci z Nikolčic. Máme tady folklorní soubor z Vracova, máme tady různé solisty. Hrušecká děvčata, jak se tamní ženský sbor nazývá, si připravila hned 4 krásné podlužácké písničky. Dneska jsme si připravili víceméně tradiční podlužácké písničky, občas umíme zpívat i z jiných regionů, ale dneska jsme se drželi na Podluží, takže tradiční podlužácké písničky. A chystáte si po každé něco jiného, nebo se to opakuje? Víceméně se snažíme vždycky alespoň jednu z toho vystoupení mít novou, jednu, dvě, ale někdy přidáváme i starší kousky, které jsme třeba zpívali už před více lety, tak je potom zopakujeme. Nezaháleli ani jejich mužtí kolegové, kteří na zpívání představili hned 3 novinky ve svém repertoáru. Písně Chodíme, chodíme, Vzali jste mi frajárečku a Verbuňk kázali mě rodičové. Pro letošek jsme si nacvičili vlastně 3 takové nové písničky. Začínali jsme písničkou Chodíme, chodíme, to je té pomalejší verzi. Poté jsme měli písničku od Jožulky Uhra z Lanžota, Vzali jste mi frajárečku, a končili jsme ten začátek Verbuňkem, kázali mě rodičové. A chystáte si na každý rok jiný program? Ano, chystáme si vlastně program po každé jiný, zajímavý, snažíme se od písničky hledat, ty, které se ještě nespívaly tady a tak dále. A samozřejmě v podstatě připravujeme solo program na každé naše zpívání, když přejíždíme třeba přes pole a tak dále, tak vždy připravíme unikátní program. A jak často vůbec vystupujete? No tak přes tu letní sezonu je to poměrně často, je to opravdu, nechci to přehánět, ale je to skoro každým týdnem, kdy někde vyjíždíme. Začátkem srpna jsme byli na 3 dny v Pokavě nad Rýmavicou, což je střední Slovensko. No a teď jsme se věnovali, mezi tím jsme ještě sjeli Hroznovou Lotu a teď jsme se věnovali hruškám a příští týden v sobotu zase vyrážíme na 3 Grácie s krátkým programem. Takže se nenudíte? No, tak až naše manželky z nás mají radost, ale my se opravdu nenudíme. Taneční plac pod Zeleným se rychle zaplnil, i tak ale stále přicházeli další a další návštěvníci. Kolik lidí už přišlo na předhodovní zpívání? Na předhodovní zpívání máme teď prodaných 200 lístků. Jak jste spokojení s účastí? Jsme spokojení velmi, ale myslím si, že ještě někdo přijde určitě. Je tady plno, tak je to dobrý. To, co slovem nemluvíš, v srdku dávno nosíš. Kromě krásných zpěvů sborů z Hrušek, Nikolčic, Josefova, Rakvic, Bzence a Vracova a celé řady solistů mělo předhodovní zpívání v Hruškách ještě jeden vrchol programu. O ten se postaral křest knihy s názvem Tornádo v Hruškách dny poté, která vyšla po 5 letech od vydání posledního titulu o obci. Vy jste dneska v rámci předhodového zpívání křtili také knihu. O co šlo? Křtili jsme knihu Tornádo v Hruškách dny poté. Jedná se o obrazovou publikaci, která zachycuje řádění přírodního živlu tornáda v roce 2021 v naší obci. V knižce je spousta fotografií, kde jsou zobrazeny nebo zachyceny poničené nemovitosti, jak už soukromé, tak i obecní. Je zde zachyceno taky to, co se nám už po 2 letech od tornáda podařilo opravit. A kolik toho je, co už se podařilo? Už je to všechno? V podstatě, co se týká obecního majetku, tak budovy už jsou kompletně opravené. Máme opravené i 2 komunikace. Momentálně připravujeme opravu dalších silnic a chodníků. No a co nám v obci chybí, tak to je rozhodně zeleň.
Musím dodat taky, že i soukromé nemovitosti jsou téměř 80% opraveny. Knihu o ničivém živlu, který před 2 lety zdevastoval téměř polovinu Hrušek a zasáhl životy všech jejich obyvatel, sestavili radní a zaměstnanci obce v čele s historikem a autorem celé řady regionálních publikací Jaroslavem Čechem. Jako kmotry jsme si pozvali pana hejtmana Jihomoravského kraje Jana Grodicha a pana ministra životního prostředí Petra Hladíka. Když ministr životního prostředí slíbil mě taky pomoc od ministerstva s tou zelení? Samozřejmě máme přislíbené nějaké dotace, nebo lépe řečeno, máme přislíbeno vyhlášení dotačních programů, které se budou týkat obnovy zelení také v těchto obcích, které byly zasažené tornádem. Jinak myslím si, že určitě nám bude ministerstvo nakloněno i bez toho, aby byl pan ministr kmotrem naší knihy.